Pěkné odpoledne, ve 14 hodin míříme do Pražské fakultní nemocnice v Motole, kde začíná briefing ke zdravotnímu stavu bývalého prezidenta Miloše Zemana. Dobrý den, já si dovolím na úvod shrnutí. Pan Miloš Zeman je dnes 20. den po operaci pro kritické nedokrvení dolní končetiny způsobené krevní sraženinou. V průběhu hybridního výkonu absolvoval plastiku tepny, byla odstraněna krevní sraženina a bylo zprůchodněno tepené řečiště. Současně byly pro rozvíjící se otok provedeny dvě fasciotomie BRC. V dalším průběhu hospitalizace bylo možné při dobrém lokálním nálezu tyto obě fasciotomie uzavřít. Bylo pečováno o vnitřní prostředí a bylo pečováno o operační rány. Aktuální laboratorní nálezy jsou příznivé. Pan ex-prezident je schopen chůze s oporou chodítka se zlepšující se kondicí. Byla nastavena léčba a plán péče pro následující období a pan Miloš Zeman bude dnes propuštěn do domácího ošetřování. Děkuji. Vlastně v tom posledním období my už jsme se zúčastnili pouze jako konziliární lékaři při převazech. Pacient to snášel velmi dobře, bez nějakých komplikací, takže z naší strany už byly pouze jen připomínky, jinak nic. Děkuji, pane profesore. Naším cílem bylo pacienta po převzetí z cévní chirurgie stabilizovat jeho stav po interní stránce a převést ho z převážné většiny infuzní terapie na klasickou terapii, to znamená na léky, které přijímá ústy, a samozřejmě také naším cílem bylo převést ho na výživu perorální, to znamená, aby se pacient živil sám. To vše se dobře podařilo a i když je pacient nadále křehký, tak jsme spokojeni s výsledkem. Z naší stránky ten efekt, ať z té chirurgické neovaskulární terapie, byl příznivý, což je viditelné jak klinicky, tak v rámci kontrolního útazu kohle vyšetření. A i to hojení ran probíhalo příznivě, takže jsme dneska odstranili poslední stehy a tímto ta chirurgická stránka je doufám vyřešena. Já musím říct, že vše probíhalo standardně a jak si musím poděkovat všem, kdo se na té léčbě podíleli. A je třeba říci, že pan ex-prezident Miloš Zeman před několika okamžiky opustil nemocnici a byl předán do domácího ošetření. Prostor pro vaše otázky. Prosím, já bych vám pán Český rozhlas. Jak dlouho očekáváte, že bude trvat ta rehabilitace, co všechno je potřeba, aby pan bývalý prezident teďka dělal doma? Co odpovědět? Tak naším cílem je, aby se vrátil alespoň té možnosti chůze jako doposud. Samozřejmě tou neuropatií a jeho stavem z minulosti je jeho mobilita omezená, což samozřejmě přispívá i k tomu vzniku toho nálezu. A takže rehabilitace teď bude probíhat spíš kondičním způsobem a bude vázána nebo bude zaměřena hlavně na tu lokomoci, která je pro ně zcela nezbytná, protože bez těch svalů se prostě moc nedá fungovat. Další dotaz, prosím. Berenika Kručková, Česká televize. Já se zeptám, pan bývalý prezident se už před vámi vyjádřil, že by se chtěl vydat na Slovensko ještě před volbami. Myslíte si, že to je pro pacienta v takovém stavu, v jakém stavu propustili, možné a rozumné? My jsme se bavili o tom, tak pan prezident pojede na Slovensko a domluvili jsme se, že zítra bude mít videokonferenci s nějakou, ale nepojede nikam před volbama určitě.
a měl by zůstat zatím aspoň ty 3 dny v domácím léčení. A teď už jste to lehce naznačil, že by měl zůstat minimálně 3 dny v domácí péči. Jsou nějaká jiná omezení, která by měl dodržovat? Já předpokládám, že samozřejmě, nebo všichni předpokládáme, že ta jeho kondice a vůbec ta síla se mu bude postupně navracet. Ono je to obecně vždycky velice individuální, co se týče pacientů po těchto zákrocích, jakého jsou schopni nadále režimu v té domácí péči. Určitě to bude hodně odviset od toho, jak se bude cítit a co bude zvládat. Je to prostě hodně individuální a my nejsme schopni to vám jako říct nějaký časový limit, od kdy ano, od kdy ne. Jako nejsme schopni to prostě jako jednoznačně predikovat. A ještě by mě možná zajímalo, byl souhlas s propuštěním pana Zemana do domácí péče jednohlasný? Myslíte v rámci našeho konzília? Ano, ano. V rámci našeho konzília jsme se shodli na tom, že může být předán do domácího ošetřování. Další dotazy? Nikdo není? Tak já vám děkuji, že jste přišli a nashledanou. Děkujeme. To byla tisková konference o zdravotním stavu bývalého prezidenta Miloše Zemana. Ten opustil motolskou nemocnici po necelém měsíci a přešel do domácího léčení.